dalšího vlogu s Eliášem a se mnou. Budeme dneska natočit další vlog s Eliášem a se mnou. Lidi, to není další vlog, se bych se spletl, to není další vlog, to je první vlog. Budeme točit furt vlogy se Sebíkem. Zítra taky možná, ale zítra má být hnusně. A pokusíme se prostě to. A my můžeme jít někde. Prostě jdeme se projít. A dejte odběr Eliášovi, protože si to zaslouží. Ano! Dejte tady 20 000 lajků. Dejte tady 20 000 lajků do týdna, jo? Takže krásné počasí. Krásné počasí. A co budeme dělat? Budeme dělat challenge. No? OK. A jaké? Mám balon? Ty už si mohl dnes balon. Máme oddálen. Jdeme se projít. A pak uvidíme, co bude dál. Ano. Lidi, dejte na betonovou ligu, dejte like a odběr. To jsem i já z nich, takže dejte jim takový, dejte jim aspoň 55 lajků. Když to dáte, tak jste nejlepší. A prosím, dejte mi like na jeho YouTube kanálu Sebík. Sebík je Holub. Sebík Holub. Tak dejte mu like, protože spoustu videí budeme natáčet a Lidi, a Sebík se omlouvá na těch videích, že tam mluví úplně potichu a to. Tak teďka můžeš vysvětlit proč. Protože bylo noc, rodiče už spali a nemohl jsem tolik mluvit, omluvám se. Jo, takže to bylo ještě večer. O půlnoci. A tady ta zpívala co? Počkej, co jsi zpívala na tvém YouTube kanálu? Ty máš i svůj YouTube kanál, že? Jo, máš. Já mám. Já mám jenom TikTok, co děláš. Dobře. Zábava. Tak Sebík se ještě omlouvá. Tak, jestli chcete tady jít, tak vám dám adresu. Sebík TN. Dívejte. A jestli neznáte takového youtubera, jmenuje se Dodo a dejte mu like. Dodo, ano. MG Fitman a Dodo. A nevím, jestli to mám ukončit nebo ne. Tak ještě ne, pro vás to udělám. Ale co bychom tak udělali? Uděláme prank na Lauru. Lidi, my uděláme normálně prank na Lauru, že jí budeme říkat, ty smrdíš a tak, jo. Takže lidi, jdeme na to. Lauro, smrdíte. Smrdíš. On smrdí. Smrdíš. Aj ty smrdíš. Smrdí ti prdel. Smrdíš. Smrdíš, Lauro. Lauro, smrdíš. Přitom Laura jí goja. A je špekatá. Přitom to jíš. Ona není špekatá. Špekatá. Ty máš to mluvit, more. Ty máš Špekatá. It's a prank. To oběd tak máš.
Helko. To je Sebik, který nás počasuje. Jdeme pryč. Tak se to povedlo. Pryč. Tak co lidi, by bylo to dobrý? Bylo to takové dobrý. No. Příroda. Lauro, smrdíš. Smrdí ti prdel. Lidi, a my se učíme. To je Sebik, který měl pokakanou gaču. Lidi, a my se učíme a my se omluváme to, co řekla ona, jeho sestra. Ale to není fakt pravda. Nevěřte vy. A my se loučíme a Čau. u dalšího videa zase čau.